Dobrý den. Vítám vás na dnešní prohlídce tohoto svou rozlohou naprosto nadstandardního téměř 200-metrového bytu ve Vršovicích, ke kterému navíc patří dvě garážová stání. Pojďme se na něj společně podívat. Byt je jediný na patře a tedy skýtá absolutní soukromí. Byt je zejména vhodný pro rodiny s dětmi, které ocení dostupnost centra, tudíž minimum dojíždění. Zároveň je byt umístěný v příjemné zeleni. V lokalitě je vynikající občanská vybavenost, včetně obchodů, restaurací, bank a škol. V blízkosti je plavecký stadion Slavia, fotbalový stadion či fitness centrum BBC a nákupní centrum Eden. Nechybí ani stanice tramvaje. Prostor, který je nyní dispozičně řešen jako 4+1, lze upravit na 5+ i 6+1. Téměř 40-metrový obývací pokoj, 3 ložnice, kuchyně s jídelním koutem, úložná komora a veliká koupelna čekají na svou rodinu. V případě, že vás tato nabídka zaujala, neváhejte kontaktovat na níže uvedeném telefonním čísle. Ráda s vámi sjednám vyhovující termín prohlídky. Těším se na vás.